Ahoj! Takže, k tématu. Dneska si ukážeme různé typy běhání. Druhy běhání. Normální každodenní běh. Běh opilce. Běh trochu opilého muže. Šnek! Běh feťáka. Drak! Ježiš! Běh kouzelníka. Běh homosexuála. Běh důchodce. Běh geologa. Kamen! Běh neběžce. Jak se běhá? Jak se běhá? Bože! Jak se běhá? Hej, ty, jak se běhá? Jak se běhá? Záchod. Běh na foukance. Co já bych běhal? Já pojedu autem. Manus. Co tady děláš? Já tady sedu a ty mě natoč.